den. V tomto videu se podíváme na migraci nastavení AutoCADu 2015 do AutoCADu 2016. Tak, nejdřív se podíváme do AutoCADu 2015. Tady ve spodním řádku je přepínač pracovního prostoru. Když na ní klikneme, tak nám tady ukáže čtyři základní pracovní prostory, které máme přednastavený, mezi nimi se můžeme přepínat. A my to uděláme pomocí příkazu CUI, přeneseme to naše nastavení. Jednak si uděláme kopii tady toho mechaniklu a vytvoříme si úplně nové prostředí, takové, jak bývalo ve starších autokerech, takové to bez těch ribonů. Spousta lidí to má rád do takhle, takže si to ukážeme, jak to udělat. Tak, tady si uděláme teda tu kopii, to si můžeme si ho přejmenovat. Máme tam Mechanical 2. Tak. A vytvoříme si teda ten náš nový pracovní prostor, tomu dáme jméno AutoCAD Classic. Tady v pravé části můžeme na to kliknout a upravovat to. Tady se nám zobrazují všechno, co nám obsahuje ten náš pracovní prostor. Takže my si přidáme panely nástrojů. Tady se nám to hnedka už ukázalo. A tady si můžeme vybrat panely, které nás zajímají, které se tam zobrazí. Můžeme přidat další. Takže dáme třeba tady slid. Tak to mohlo stačit. A ještě si tady přidáme ty nabídky. Teď v té pravé části nám to ukazuje všechno, co to obsahuje. Si tady vypneme ten náš ribbon. Takže nebude zobrazený. Dáme ho toho. A ještě si zapneme panel nabídek. Dáme OK. Tak, podíváme se na ty naše panely. Tady nám už přibyly ty naše dva. Kopie toho mechaniklu a ten AutoCAD Classic. Takže na ten se můžeme rovnou podívat. A můžeme si to přesunout, můžeme si tam přidat další, ale to si budeme muset teď znova uložit. Tak, všechny ty změny, co jsme teď ručně provedli, si uložíme. Můžeme se vrhnout na tu naši samotnou migraci toho prostředí, takže se pomocí příkazu CUI vybereme si druhou záložku pro přenos. Takže tady v levé části máme ty naše prostory, které jsou vytvořeny, a tady vpravo budeme vytvářet přenosový soubor. Takže přeneseme si ten, jenom se tak přetáhneme myší ten Mechanical 2 a AutoCAD Classic. Máme ty naše dvě prostředí, které nás zajímají, a vytvoříme si přenosový soubor. Já už tady mám jeden vytvořený, takže si ho dám jenom přepsat. Dám OK. Tak, opustíme prostředí 2015, přepneme se do 2016. A tady v tom spodním nastavení se podíváme, jaké jsou tam pracovní prostory, takže jsou tady zase ty základní čtyři. Tak znovu si vyhledáme příkaz CUI, tentokrát pomocí nápovědy. AutoCAD 2016 má takovou novinku, že když si nějaký příkaz najdete v nápovědě, a je tady ta ikonka toho příkazu a hledat, tak nám to nalistuje na záložku v tom ribbonu a ukáže šipkou, kde ten příkaz je, aby jsme ho nemuseli složitě ručně hledat.
že když na to kliknu, tak jsem jim přelistoval na ten panel, kde je ta naše požadovaná funkce a ukázal to tady touhle šipkou. Takže my si tady najdeme ten náš soubor. Tam jsou ty dvě prostředí a takhle si je přetáhneme do toho prostředí 2016. Tak, když dám OK, tak se podíváme. Tady nám přibyly ty naše dvě prostředí, takže se na ně můžeme rovnou podívat. Tak, tady vypadá to přesně jak té 2015. Děkuji za pozornost.